Míšková, jsem z České republiky. Přijela jsem na konferenci do Budapeště, abych reprezentovala náš jezdecký oddíl Farní Hostěnice, abych samozřejmě reprezentovala i Českou hyporehabilitační společnost. A na konferenci jsem přednášela příspěvek o paravoltyži. Celá konference je organizovaná HEPI, nejvyšší zastřešující asociací hyporehabilitace vlastně na světě. A můj příspěvek se týkal parajezdectví, paravoltyže a ráda bych tak víc podpořila parasport v rámci hyporehabilitace na celém světě. A v podstatě tak nějak bych ráda spolupracovala více se zahraničím, takže třeba bych určitě ráda využila HEPI na získávání nových kontaktů. Určitě bych ráda spolupracovala s HEPI jako zastřešujícím orgánem právě na podporu parajezdectví, paravoltyže, paradrezury, jakéhokoliv sportu spojeného s hyporehabilitací, který může mít benefit pro kohokoliv s jakýmkoliv druhem zdravotního postižení.